Dobrý den, dobré odpoledne u webináře projektu SIPO, projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů pod Národním pedagogickým institutem České republiky. Dneska se zaměříme na český jazyk, tomu se ostatně věnujeme rádi. Dnešní webinář projektu SIPO povede Vladimíra Pánková ze Západočeské univerzity v Plzni. Dobrý den. Dobrý den. Vy působíte na katedře českého jazyka na fakultě pedagogické. Věnujete se literární výchově a právě tvořivé interpretaci textů. Dneska se zaměříme na jedno velmi zajímavé dílo a tím je Čapkova bílá nemoc. Vy nabídnete spoustu úhlů pohledu a také metod, jak právě s tímto textem pracovat. Pro koho tedy bude dnešní webinář vhodný? Kdo z ní může metodicky čerpat? Asi to nebudou jenom učitelé českého jazyka. Půjde o nabídku didaktické pomoci, ze které mohou čerpat jak učitelé základních škol, tak učitelé středních škol. A co se týče uplatnitelnosti jednotlivých metod jinde než v oblasti českého jazyka a literatury, je to možné, ale vždy s přihlédnutím ke specifičnosti povahy předmětu, obsahu učiva, daného textu, potřeb žáka. Některé metody, jako třeba brainstorming a na ně vystavené techniky, jsou univerzálnější než jiné, proto lehce uplatnitelné i napříč dalšími výchovně vzdělávacími předměty. Jiné metody, jako třeba diamonolog, o němž bude řeč, jsou specifičtější a tedy vázané na takzvané expresivní předměty, jako je literární výchova, dramatická výchova, filmová výchova, ale i metody, u kterých bychom to třeba nečekali, například metoda literárních kroužků, sama v názvu má atribut literárnosti, může být uplatněna mimo oblast literární výchovy. Jde o metodu, která je postavena na rozdělených rolích, skrze které žák poznává umělecký text nebo text jako takový. A v případě, že učitelé i teda jiných předmětů než literární výchovy si připraví takové role, které budou přínosné k poznávání i neuměleckých obsahů textu, tak tato metoda může být funkční a může dobře sloužit právě i mimo tu oblast literární výchovy. Když byste jenom pro komplexnost doplnila i ty další metody, tři, pokud jsem dobře dávala pozor, jste již zmínila, tak s čím ještě dneska budeme pracovat? Převážně půjde o metody z programu RVCT, tedy z programu, který čtením a psaním vede žáky ke kritickému, ale i tvůrčímu myšlení. Bude řeč o brainstormingu a právě o těch technikách, které jsou na něm vystavené, jako je volné psaní, klíčová slova. Dále bude řeč o metodě předvídání, o metodě klíčových slov, o řízeném čtení a také o již zmíněné metodě literárních kroužků. S tím, že u některých metod se zastavíme více, u některých méně. A to už ve vašem webináři, který následuje, prosím vás o nasdílení prezentace a za Národní pedagogický institut České republiky i konkrétně projekt SIPO, tedy projekt Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Vám velmi děkuji, zdravím do Plzně. Děkujeme. Tématem dnešního webináře bude tvořivá interpretace Čapkova dramatu Bílá nemoc. Součástí webináře bude nejen prezentace metod a jejich aplikace, ale též zamyšlení se nad dílem, nad otázkami, které nám Čapkova hra klade, nad otázkami etického charakteru, nad etickými dilematy postav. Obojí, jak totiž výběr metodických strategií, tak interpretační uchopení estetického obsahu textu spolu velmi úzce souvisí a ideálně by to mělo být provázané. Ten výběr metod by nikdy neměl být mechanický, ale vždycky by měl vyrůstat z poznané intence textu. Třetí pomyslnou součástí webináře jsou pak autentické výstupy žáků. Příprava založená na didaktické interpretaci, kterou vám budu za chviličku představovat, byla totiž v minulosti mnou odučena v septimách víceletého gymnázia, takže i odtud budu čerpat. To je v rychlosti, co se týče obsahu a co se týče cíle webináře.
Snažím se nebo budu se snažit o to, aby formální stránka výuky, byť sebeatraktivnější v té pedagogické praxi, nepřebíjela oborové znalosti, aby je neupozaďovala, ale naopak, aby vždy byla navržena tak, aby je rozvíjela, utvářela a rozvíjela. V současné době jsem zaznamenala sílící hlasy, které často obhajují až to nadměrné metodikaření s tím, že učivo jako takové není důležité, že slouží pouze jako záminka k práci žáků ve třídě, k nácviku takzvaných soft skills, což jsou měkké dovednosti, k nim patří například schopnost verbalizovat názor, sdílet ho ve skupině, respektovat názor druhého, kooperovat, společně řešit problémy a podobně. Soft skills jsou velice důležitou a nedílnou, tady je důležité říct nedílnou součástí učiva, a to učiva nadoborového, které víceméně koresponduje s náplněním klíčových kompetencí, které jsou vlastní právě napříč výchovně vzdělávacími předměty. A to osvojování soft skills by mělo vždycky probíhat ve vazbě na rozvíjení znalostí oborových, aby právě nedocházelo k vyprazňování oborových obsahů. Musím říct, že jsem velkou zastánkyní tvůrčích metod, byť to třeba po tomto úvodu nemusí tak vypadat, ale zároveň si uvědomuji i limity metod, že metoda sama o sobě není nebo nemusí být samospásná. A teď vlastně v současné době v duchu těch moderních didaktických trendů, kdy učitel je prezentován jako znalec metody, jako zadavatel metody, jako někdo, kdo přijde teda do té třídy, zadá metodu, představí metodu a koriguje ve třídě pravidla, která vyplývají z metody. Ale otázka je, kdo v té třídě, kdo v té hodině literární výchovy bude korigovat pravidla, která vyplývají z uměleckého textu, aby právě v sebe lépe připravené hodině z formálního hlediska, ale nedocházelo k tomu, že žáci v rámci těch týmů, kdy se snaží uchopit sami prostřednictvím metody to dílo, nedezinterpretovali nebo třeba neuvízli v jeho doslovnosti. V takovém případě nedochází k prohlubování čtenářské gramotnosti žáka, a to by mělo být naším cílem, právě to prohlubování čtenářské gramotnosti v pravém slova smyslu. Takže závěr tohoto úvodu zní, že metody jsou velice důležité, ale stejně tak důležité je učivo a to oborové učivo a propojení obojího. To tedy jenom úplně k naprostému úvodu a teď už se pustíme do Karla Čapka. Návrh didaktické interpretace Čapkovy hry je připraven v duchu třífázového modelu učení EUR, které vyrůstá z principů pedagogického konstruktivismu. To znamená, že žák se podílí na utváření, konstruování, proto konstruktivismus svého poznání. Součástí toho prvního slajdu je tabulka, která zviditelňuje rozdíly mezi výukovými fázemi v tradiční a inovativně pojaté literární výchově. A zatímco v té tradiční výuce je motivace soustředěna především do té úvodní fáze a tím se ve většině případů vypotřebovává, tak v inovativně pojaté literární výchově je snaha o to, aby motivační efekt procházel všemi výukovými fázemi, na které se nyní soustředíme. Evokace to je fáze, která v literární výchově předchází práci s uměleckým textem, předchází jeho četbě a didaktické interpretaci.
Ale již tato fáze je silně motivační, již tato fáze podněcuje zájem o ten umělecký text, pakliže je tak připravena. Naším cílem je určitě tu evokaci připravit tak, abychom co možná nejvíce podnítili žákovu zvědavost, žákův zájem o text. Z mých zkušeností můžu říct, že právě ta zvědavost je nejsilnější motivační lákadlo, které podporuje tu žákovu touhu číst a dozvědět se, jak to tedy je, jo? Jestli ty moje anticipace se potvrdí anebo nepotvrdí. Dále bych jenom v rychlosti chtěla říct, že vždycky tu evokaci se snažíme připravovat tak, aby výstupy v ní získané mohly být komparovány v těch následujících výukových fázích, aby ty výstupy nezůstaly plonkové, aby měly svůj smysl, aby se k ním žáci v průběhu výuky mohli vracet a mohli je konfrontovat s těmi obsahy, které potom jsou utvářeny v té další výuce. Takhle, ještě bych řekla, že jakým způsobem můžeme evokaci realizovat. Záleží na tom, jaké učivo si vytknete. Můžete vycházet například z titulu knihy, pak se tam nabízí práce s metodou předvídání, jak si také dneska ukážeme. Můžete vycházet ale i od autora, od toho, co žák o autorovi, o jeho tvorbě, životě už ví. Tam se zase třeba lépe nabízí pracovat s metodou brainstormingu a s těmi technikami, které jsou na brainstormingu postavené, například s myšlenkovou mapou anebo s volným psaním. Jenom u té myšlenkové mapy mi dovolte takovou kratičkou poznámku. Vím, že to je metoda, kterou všichni dobře známe a používáme. Jenom bych se chtěla přimluvit o to, že aby jednotlivá klíčová slova, která vám žáci budou zprostředkovávat, nebyly v té myšlenkové mapě na jedné rovině. Ta myšlenková mapa, grafický záznam pojmů vlastně stojí na vizualizaci vztahů mezi těmi pojmy. Takže pokud klíčovým slovem bude například Karel Čapek, tak pojďme si určit i nějaké neuralgické body, které se k němu budou vázat, jako třeba život. Bude jeden bod, který může být dále rozvíjen, něco o bratrovi, o manželce, o přátelství s Tomášem Garrigue Masarykem a tak dále. Doba, ve které autor žil, která ho ovlivňovala, na kterou reagoval, může být další neuralgický bod. Témata, která se objevují v jeho díle, můžou být dalším tím bodem. Plus ta tvorba, ta může být vlastně rozdělena na dramata, na prózu, próza pak rozdělena na romány a povídky, fejetony, pohádky. Já chci jenom říct, žáci vlastně vám budou posílat ty pojmy, ta slova, která je napadají právě k této tematice a v té myšlenkové mapě to bude strukturováno i pro tu lepší přehlednost. Práce s myšlenkovou mapou se nutně nevyčerpává v evokaci. Vy se k ní v průběhu těch dalších výukových fází můžete vracet a žák sám ji může doplňovat, korigovat a dále s ní pracovat. Co se týče toho volného psaní, tak jenom abych nějakou krátkou poznámku k tomu v rámci té variability metodických postupů, abych vám tedy dala tu slíbenou didaktickou pomoc, ze které můžete čerpat. Volné psaní zase velmi dobrá metoda jak pro evokaci nebo pro závěrečnou reflexi. Žáci po stanovenou dobu píšou, co je k danému tématu, třeba Karel Čapek život a jeho dílo napadá. Nesmějí v tom psaní ustat, tady je specifické, že by měli vlastně své myšlenky psát v celých větách, ke kterým se ale po tu dobu nevrací ve smyslu stylistickém nebo oprava nebo neopravují gramatiku a jde o to, aby z toho podvědomí během toho neustálého toku psaní se vynořovaly nějaké třeba zasuté myšlenky, informace, znalosti, domněnky a tak dále. A když ten žák neví, tak prostě píše po tu dobu, že neví nebo že si nemůže vzpomenout, ale celou dobu by měl myslet na toho Karla Čapka. Tady jenom v rámci toho konstruktivismu jde o to, že my předpokládáme, že žák nepřichází do té hodiny jako čistý nepopsaný list, ale že už nějaké ty čtenářské či životní zkušenosti má, že se třeba i s Karlem Čapkem a jeho dílem v minulosti setkal a nyní jenom mapujeme právě ty prekoncepty, abychom věděli, z čeho můžeme v těch dalších fázích vycházet. Ve své praxi jsem vyšla z titulu, protože je velmi pěkný, je velmi
podněcující. Totiž existuje několik typů literárních titulů. Můžeme mluvit o titulech, které jsou vlastně založené na doslovnosti anebo na přeneseném významu. A právě ty tituly, které jsou založené na přeneseném významu, jsou z didaktického hlediska přínosnější, poněvadž více podněcují čtenářskou zvědavost, dráždí právě ty předpovědi o tom, o čem asi budu číst, takže evokují ve čtenářích ta široká různorodá očekávání. Ano, tak to jsou právě ty symbolizující tituly, jako tituly symbolické, metaforické, synopdochické a tak dále. Takže my máme Bílou nemoc. A můžeme zde použít hned několik technik, jak s tímto názvem budeme pracovat. Jedna z těch technik je hra s asociacemi. A ty asociace se pojí už k samotnému atributu barvy. Vůbec některé barvy vnímáme až archetypálně, vidíte, jsou zatížené ustálenými významy a asociacemi, právě jako je barva bílá, černá, červená nebo třeba fialová. A proč toho tedy nevyužít? Klidně se můžeme zeptat, jaké významy, asociace vás napadají, když se řekne bílá barva. A dostala jsem tyto výstupy. Samozřejmě, že nejvíce se ty výstupy, a je to tak správně, protože to vyplývá právě z té archetypálnosti, točily kolem významů čistota, nevinnost, dobro. A dále ale byly tam také výstupy, které mluvily třeba o zimě, sněhu, tichosti, klidu nebo nemocnici, lékařském plášti. A pak tam byl ještě jeden takový zajímavý výstup, který řekl, že když se řekne bílá barva, tak mu naskočí prázdnota, protože pro ně je to barva jaksi ještě neúplná nebo nezacílená, takže z nějakého důvodu to má spojené s prázdnotou. Někdo dokonce také řekl výjimečnost, protože třeba v pohádkách vystupují bílé koně, nebo bílý vlk, bílá sova a je tam i třeba ten význam té výjimečnosti. Pakliže budete mít čas nebo budete chtít tomu věnovat čas a samozřejmě opět záleží i na vámi vytčeném učivu, tak si můžete s tou barvou dál hrát a ukázat, že když tu barvu, motiv bílé barvy vložíme do různých kontextů, tak ty asociace, významy, konotace, které se k ní pojí, se v duchu těch kontextů budou proměňovat, ty významy se budou prostě přestrukturovávat, hierarchizovat. A když se řekne bílá vlajka, tak hned vás napadne samozřejmě mír, příměří, klid, ticho, zbraní. Když se řekne bílá čarodějnice, tak asi je to čarodějnice, která je na straně bílé magie, takže dobra. I když samozřejmě někteří můžete namítnout, že v Narnii, pokud jste četli letopisy Narnie, vystupuje bílá čarodějnice, která není na straně dobra, ale na straně té černé magie. Tady je to odůvodněno dvojím způsobem. Za prvé, ta její bílá barva je inverzně vystavěna k její povaze. Funguje to mystifikačně, aby ona přes tu bílou barvu k sobě lákala oběti. A za druhé, po celou dobu její vlády v té Narnii vládne zima. Takže tam máme 100 let sníh a ta bílá barva je tam vlastně rozprostřena po celé zemi. A ten sníh zase metaforicky nebo symbolicky řečeno v sobě nese ty významy chladu i emočního chladu. A kdybychom šli ještě dál, tak bychom třeba mohli mluvit i o sterilitě, která jako ovládne tu Narnii, protože tam samozřejmě je ta krutovláda, která určitě jako nesnese nějakou názorovou variabilitu a podobně. Takže to je jenom takové odbočení. A pak bílá nemoc. Jo. Teď nás to zajímá. Vy vlastně můžete tyto dva kontexty úplně vynechat v rámci jako časové úspornosti ekonomiky. Já toho opravdu nabízím jenom jako více, abyste si mohli postupně vybírat. Když se řekne bílá nemoc, co vás napadne, co vám vytane na mysli? A
Bylo to docela zajímavé. Ten žák, který zmínil na začátku prázdnotu, tak řekl, já si myslím, že půjde o nemoc, která je neznámá. Proč si myslíš, že je to nemoc, která je neznámá? No, protože bílou barvu mám spojenou s prázdnotou, možná je to nějaké prázdné místo v lékařské vědě, možná je to nemoc, na kterou se ještě nezná lék, možná se léčí symptomy, ale neléčí se příčina, prostě není známá ta kauzální léčba. Velice jako krásné usuzování jenom prostřednictví asociační techniky, které musím říct, mě až vyrazilo dech. Pak někdo říkal, ano, může to být i velice vážná smrtelná nemoc. Proč si to myslíš, jak jsi k tomu došel? Vycházeli i z lidové moudrosti, když se o někom řekne, ty jsi bílý jako stěna, tak jako kdyby prostě ta krev vyprchala vám z tváře, a protože krev je životodárná tekutina a pokud nám vyprchává, tak i to může tedy ohrožit ten život. A vlastně takhle zase usuzovali na to, že zřejmě půjde o nemoc, která je smrtelná. A já jsem se jich zeptala, no a myslíte si, že ta bílá nemoc nějakým způsobem může být také ve spojitosti s tím dobrem, jak jste evokovali při těch asociačních hrátkách? A tam prostě vznikl otazník, nevěděli, a jestli se může nebo nemůže význam dobra k té bílé nemoci nebo k nemoci jako takové vázat, jestli může sloužit nemoc také dobru. A tam je ale důležité to alespoň podchytit to, že se teda neví, že tam je ten otazník, protože ten otazník je určen k zodpovězení. Takže nezapomenout na ten otazník a vrátit se k němu potom v průběhu četby a v průběhu komunikace o díle. Takže to tolik přes asociacemi. A samozřejmě na to můžete krásně úzce navázat tu metodu předvídání, která si velmi jako dobře souvisí, jaké obsahy tady očekáváte od knihy, která je takto nazvaná Bílá nemoc. Nebo pak, když byste chtěli, můžete to propojit i s metodou klíčových slov. Metoda klíčových slov je další metoda RVCT, kdy vy jako učitelé vyberete 4 až 5 klíčových slov, které se vážou buď ke knize jako k celku, nebo třeba k té dané pasáži, se kterou budete pracovat. Žáci, ať už sami nebo ve dvojicích, mají nějakou dobu, řekněme 3-4 minutky, 5 maximálně, kdy promýšlejí významové vazby mezi těmito s klíčovými slovy a na pozadí těch předpokládaných souvislostí pak domýšlejí příběh. A zase ten příběh by neměl zůstat plonkový, zase je to východisko k komparaci s těmi obsahy, které bude plodit pak ta práce s textem. A vidíte, že teda všechno, co vám nabízím v té evokaci, je skutečně jako předimenzované. Mým cílem není, abyste si v té evokaci při práci s jedním textem vyzkoušeli všechno, třeba jenom právě jednu techniku, jeden bod, který vás zaujal. Dále si myslím, že v souvislosti s tímto dílem by bylo i pěkné postavit to předvídání na ilustraci. Ano, mě velice zaujala ilustrace právě na přebalu knihy z roku 1948. Máte ji před sebou a kladla jsem k ní následující otázky. Ta druhá a třetí otázka je v podstatě doplňující k té otázce první, kdyby se rozhovor a diskuze nad titulní ilustrací nerozproudila. Jaké obsahy očekáváte od knihy s touto titulní ilustrací, jaké asociace, významy ve vás evokují ty jednotlivé metody, ať už je to ženoucí se kůň nebo kostlivec v sedle, vojenská helma na jeho lebce. A žáci odpovídali následovně, říkali, nemůžu si pomoct, ale když se podívám na ten přebal knihy, tak první, co mě napadne, je apokalyptický jezdec. Jako kdybychom měli před sebou jednoho z apokalyptických jezdců, ať už je to smrt, válka, hlad a nebo mor. Někdo hovořil o poslovy smrti, někdo o personifikované smrti. Když se soustředili na motiv vojenské helmy, tak ta v nich právě tím provedením evokovala německou přilbu Wehrmachtu, takže to bylo vlastně spojované s tou druhou světovou válkou a tím pádem i ten kůň v tomto kontextu byl vnímán jako válečný. A celková ta atmosféra vyplývající z titulní ilustrace na ně dýchla jakousi předzvěst zkázy, která může být, nemusí zapříčiněna tou válkou. A pak ta důležitá otázka, zkusme propojit předvídání z názvu knihy s předvídáním z ilustrace. Myslíte, že by to šlo? Zkusíte se zamyslet nad tím, jak by titul knihy a tato zajímavá ilustrace spolu mohly souviset? A vzhledem k tomu, že
máme tam tu personifikovanou smrt pod tím titulem bílá nemoc, tak se už dá očekávat, že ta bílá nemoc bude závažná, že bude zřejmě smrtelná. A to byly takové časté výstupy, se kterými jsem se setkala, které jsem sebrala. A pak tam byl jeden mimořádný, ale opravdu jako mimořádný výstup, který vám nyní zprostředkuji, ale neopakoval se pak v těch dalších mých hodinách. Ano. Tam byl jeden chlapec, který mi řekl, takhle mi to řekl, že má pocit, jako kdyby ten kostlivec mluvil k lidstvu, jako kdyby mluvil ke čtenáři. A jako kdyby říkal, já se koukám do svých papírů, kde mám ten výstup, takže to reprodukuji, nevážíte si života. Jo? Nevážíte si života, lehkomyslně zbytečně jim mrháte ve válce nebo jim budete mrhat ve válce, tak já vám ukážu začet toho loket, jaké to je stát na prahu té smrti a sešlu na vás nemoc. Jo? Takovou nemoc, která vás bude válcovat a v tom smyslu může být ta nemoc, a teď řekl to slovo, nosné, očistující. Takže najednou, jako kdyby i ten aspekt bílé barvy začal rezonovat, protože teprve na pozadí nemoci si začneme vážit života a zdraví. A to všechno vlastně vzniklo jenom díky metodě předvídání, z ilustrace a z názvu. Bylo to velice hezké, takže pokud vás to nějakým způsobem inspirovalo, určitě si to potom ve své praxi můžete vyzkoušet. Tak to máme evokaci, hotovou. Jo? Uvědomění si významu. Uvědomění si významu je další výuková fáze, která stojí na aktivitě žáka, ale jak jste viděli, ten žák je aktivní od první chvíle té výuky. Ano, v té evokaci je aktivní. A ta druhá fáze uvědomění si významu je tedy v literární výchově postavená na práci s uměleckým textem, dominantními metodami by měla být četba a didaktická interpretace, ideálně právě aktivizovaná tvůrčími metodami, ať už jsou to techniky z RVCT, tvůrčího psaní nebo tvořivé dramatiky. Ale chtěla bych tady jenom se trošičku zastat také výkladu. Já vrátím tu prezentaci k prvnímu slajdu, kde v rámci té komparace máme proti sobě postavenou fázi uvědomění si významu a výklad. Chci říct, že výklad podle mého názoru není metoda, která by byla zavržení hodná, ale myslím si, že je opodstatněná a že je nenahraditelná a že má své místo v konstruktivisticky pojaté výuce. Jde spíš o to, jakým způsobem s tím výkladem pracujeme, jak často a s jakou mírou ho používáme a jak funkčně ho propojujeme s prací s textem. A pokud je takhle, ten výklad je vždycky potřeba, když nějaké důležité informace žák nemůže vyčíst z textových ukázek a bez těch informací hrozí, že dojde k dezinterpretaci nebo k nepochopení toho díla. Pak ten výklad je tady na místě a určitě je funkční, takže spíše jde o míru a funkčnost užití toho výkladu, takže ten výklad tady má své opodstatnění a stejně tak reflexe četby nebo chcete-li řízené čtení, rozhovor o díle. Já tomu říkám, nebo já si myslím, že řízené čtení, rozhovor o díle je uměním klást otázky právě v souladu s intencí textu a že tato metoda je nenahraditelná, měla by být klíčová a právě i ty výstupy díky ní získané pak mohou vstupovat co by východisko do těch tvůrčích metod a tam se dál rozvíjet, uzrávat, interiorizovat a podobně. Ukázka číslo 1. Já mám takový dojem, že jste do svých e-mailů dostali textové ukázky, abyste se s nimi seznámili. Já, protože máme málo času a možná jste si všimli, jak rychle mluvím, je to kvůli tomu, že toho mám hodně na srdci a chci tedy se všechno jako vám sdělit během toho stanoveného času, tak já budu předpokládat, že jste s tou ukázkou seznámení, že se orientujete a že samozřejmě jste čtenáři znalí tohoto díla. Je to ukázka, která je postavená na rozhovoru Maršála a Galéna,
A tuto ukázku jsem si vybrala s přihlédnutím k mnou vytčenému učivu. Já v tom učivu hlavně sleduju etické otázky a sleduju vnitřní konflikt, etické dilema uvnitř postav, hlavně uvnitř doktora Galéna. Proto i ta ukázka. Ptala jsem se, kdo tam jsem pokládala ty otázky tak, aby žáci sami třeba byli schopni vyvodit, že státní zřízení v té zemi, ve které se postavy pohybují, je zřejmě vojenská diktatura, protože máme vojáka na trůně, takže i ta politika, kterou zřejmě zastává, je expanzivní, aby trošku jako pracovali s těmi indiciemi a snažili se z nich jako vyvozovat ty úsudky, závěry, které potom by jako čtenář, zdatný čtenář, poučený čtenář můžete potvrdit. A jaký dojem na vás dělá postava doktora Galéna? Tady je samozřejmě důležité vycházet z toho textu, vycházet z těch replik a vycházet i právě třeba z těch syntaktických zvláštností v těch replikách, z těch různých zámlk, přeřeků, ale také ze scénických poznámek a z toho všeho potom usuzovat na povahu jeho postavy. Takže žáci hovořili o tom, že dělá dojem člověka nesmělého, vystrašeného, rozpačitého a jaksi umenčeného před tou autoritou maršála, protože to vyvozovali z těch různých zámlk v jeho řeči a přeřeků, ale i z takového jako nadměrného užívání zdvořilostních frází, prosím, službám, že ano, uctivě a podobně. Dále vyvodili, že to je vynikající lékař, protože mu vychodí sám maršál a protože si ho vlastně zavolal na audienci, aby mu svěřil primariát právě začínající kliniky. Takže určitě je vynikající, určitě je schopný a protože tuto nabídku odmítá, tak je zřejmě také skromný a pokorný. Takže my tady máme vynikající profil, vynikajícího skromného, pokorného lékaře, co víc si můžeme přát, ale pojďme to teď trošku zproblematizovat. Nebo my to problematizovat nebudeme, to je problematizované v tom textu. Pojďme to jenom reflektovat, pojďme najít ten paradox v té postavě, protože kromě toho, že to je určitě schopný lékař, který může působit nesmělým až rozpačitým dojmem, tak ale dokáže říct ne. A to dokonce i pod výhruškou vězení a dokáže odporovat samotnému maršálovi. Takže tady je najednou se ukazuje i nesmírná osobní statečnost a síla jeho ducha. A teď ale je otázka, jestli to Galénovo rozhodnutí neléčit barona Kriga je nebo není morální, etické, jestli je nebo není v souladu s Hippokratovou přísahou. Tady je zmínka o bílé nemoci. Určitě tedy půjde o nějakou vážnou nemoc, když se do situace vložil samotný maršál, tak to můžeme potvrdit, můžeme žákovi právě přisypávat další ty informace, které nejsou vyčtitelné z této ukázky, takže jde o vlastně vážnou nemoc, smrtelnou, o nevyléčitelnou, neznámou a máme tady doktora Galéna schopného, který jako jediný zná lék, objevil ten lék, ale z nějakého důvodu si ho drží, jo? Z nějakého důvodu ho nechce vydat veřejnosti, z nějakého důvodu má svoji vlastní klientelu a vlastně podmiňuje si přijetí dalších pacientů. Už to slovo podmiňovat si, jestli vůbec na to lékař má právo, jestli jo, má nebo nemá tady to právo. Takže tady je důležité rozpoutat tu diskuzi na toto téma. Žáci tam právě mluvili o nějakém zatím paradoxu v postavě, o nějakém vnitřním konfliktu, o nějaké dvojakosti postavy. Jo, zatím prostě jsme nevěděli, které ty osobní zábrany, co brání tomu Galénovi přijmout barona Kriga do svého léčení. Tady můžete pracovat i metodou s předvídáním, protože tady je řeč o záhadné podmínce, která tu není jako specifikována.
kterou doktor upřednostňuje před svou lékařskou povinností. Když se kouknu do těch výstupů, tak žáci říkali, že možná Galénovi vadí nějaký etický profil toho pacienta, že možná třeba nechce léčit ty, kteří spolupracují s totalitním režimem, prostě s tou vojenskou diktaturou maršála, a že třeba může tedy žádat něco, čím by baron Krieg odškodnil nějaké své minulé činy, ale shodli se na tom, že vlastně z etického hlediska by na tuto podmínku Galén neměl právo. Někdo tady říkal, že možná doktor Galén podléhá obavě, aby při léčení barona Kriega, co by prominentního VIP pacienta, nebyla vyzrazená následně zneužitá formule léku, že třeba lék by v prvé řadě sloužil armádě a vysoce postaveným politikům, ale že na ty běžné občany by se nemuselo dostat. Doktor Galén se tam vyjadřuje v tom smyslu, že má nějakou vlastní klientelu, která by byla ohrožena jeho vězením. A teď o jakou klientelu asi jde? A teď zase to předvídání funguje tak, že by žáci neměli hádat, ale že na základě těch dostupných indicí by měli vyvozovat, usuzovat. A to je velice jako důležité, proto mluvíme o kritickém myšlení. Takže můžeme snad říct, že doktor Galén není žádný kariérista, protože kdyby byl, tak by jistě přijal primariát té nově otevřené kliniky a určitě by rád léčil ty politiky a barony a podobně. Takže to asi můžeme vyloučit. Takže kdo bude tvořit jeho klientelu? Takže můžeme se domnívat, že jsou to ti chudí nebo nevlivní, nebo chudí nevlivní pacienti. A pak žáci dostali druhou ukázku, je to pokračování s nějakým vynechaným s nějakou vynechanou textovou částí právě toho jednání druhého a obrazu šestého. Když pracujete metodou čtení s předvídáním, tak pak je samozřejmě dobré komparovat a ptát se, zda naplnilo se nebo nenaplnilo vaše očekávání. Tady z té druhé ukázky, kterou jsem vybrala, není ta podmínka explicitně vyčtitelná, ale jsou tam indicie, které k té podmínce směřují, protože tady máme doktora Galéna, který si dovolí dát samotnému maršálovi ultimátum, požaduje od něj podepsání mírové dohody se všemi národy, on požaduje od něj, aby ustoupil maršál od válečného konfliktu výměnou za uzdravení barona Kriega. Takže se dá usuzovat na to, že i ta podmínka, která byla kladena baronu Kriegovi, s tím nějakým způsobem významově souvisí. Žákům vlastně zase poskytneme, nasypeme ty informace, které nejsou vyčtitelné. Baron Krieg je majitelem největší zbrojovky v zemi a financuje válku, takže tou podmínkou bylo, že přestane vyrábět zbraně, munice, přestane financovat válku. A na tu podmínku tedy nemohl přistoupit, nebo alespoň je to tak psáno v těch replikách. Ale teď je otázka ta nejdůležitější. Je tedy etické, aby lékař pro záchranu většiny obětoval byť jediný život? Má na to právo? Jo, protože my tady máme doktora Galéna, který usiluje o humánní cíle, to je chvályhodné. Usiluje o dobro pro co možná největší skupinu lidí. A tento cíl není možný bez obětí. Ano, je tady nějaký konflikt, řekněme, dvou morálek. Té přirozené, řekněme, křesťanské, pomůžu, když můžu. To znamená, přichází mi do cesty baron Krieg, je to člověk, pomůžu. A pak té morálky pragmatické, utilitární, to znamená té, která chce užitek pro co možná největší skupinu lidí. Ale bohužel ten Galén je v situaci, kdy bez obětí se to neobejde. Takže ten Karel Čapek tady tematizoval paradox boje za mír. Ano, doktor Galén je pacifista, který je nucen za ten mír bojovat. A už jenom spojení těch slov se významově vylučuje a ukazuje na ten konflikt probíhající uvnitř postavy. Doktor Galén bojuje za humánní cíle nehumánními prostředky, protože humání se nenabízejí. Doktor Galén, pacifista, je nucen přijmout morálku boje. A otázka zní, jestli je to akceptovatelné, jestli je to omluvitelné. A na toto téma
se rozproudila diskuze a výsledky této diskuze mohou se stát pak námětem pro slohový útvar úvahy, ať už domácí nebo školní. Součástí té prezentace jsou ukázky žákovských prací. Nevím úplně, jestli si můžu dovolit je číst v rámci té časové ekonomiky, tak vzhledem k tomu, že se to nahrává, je to součástí té prezentace, tak si třeba dovolím tuto velice jako hezkou žákovskou etídu přeskočit. A tady u této etídy, té žákyně Septimy, je zajímavé následující. Anna tady píše, Galén vždy konal dobro, takové to malé každodenní dobro. A přitom jako lékař přihlížel v řadě válečného světa. A to je ono. Je to doktor, který konal to malé každodenní dobro. Ano. Doktor Galén není hrdina od začátku, není to hrdina s velkým H, neusiluje o to být hrdinou, ale jako kdyby byl hrdinou, ale ne z vlastní vůle. Ano, on je to ten malý lékař těch běžných, chudých, nevlivných pacientů, který nějakou náhodou prostě, nebo štěstěnou objevil lék, prostředek, který právě manipulativním způsobem používá k tomu, aby dosáhl dobra pro co možná největší množství lidí, aby zachránil co možná největší množství života v boji za mě. Takže jako kdyby proti jeho vůli se z něho ten hrdina stal. A tím možná je tam i ten rozdíl v těch vnějškových projevech. Je nesmělý, rozpačitý, ustrašený. On se nenarodil jako hrdina. Ale ta situace ho nutí tím hrdinou být. A to je ta síla toho ducha, toho vzdoru, té osobní statečnosti, která vlastně trošku směšně, groteskně naráží na tu jeho popletenost, skrze kterou se prezentuje. Určitě bychom měli pozornost věnovat také postavě maršála. Ty otázky nebudu číst, jsou navrženy tak, aby žáci objevovali morální a ideová stanoviska této postavy. Ještě bych možná explicitně zmínila motivace, které mě k tomu vedly. Já jsem byla jednou na hospitaci hodiny literární výchovy, kde jsem byla svědkem toho, jak paní učitelka chce od žáků při četbě Bílé nemoci, té textové ukázky, rozlišovat postavy na kladné a záporné. Doktor Galén v tomto didaktickém vedení byl postavou kladnou a maršál zápornou, ale v tomto momentu dochází prostě k neporozumění tomu dílu, protože tady nevede ta ostrá hranice mezi dobrem a zlem a je potřeba si uvědomit, že doktor Galén není absolutně kladnou postavou a ani ten maršál není absolutně zápornou postavou. Jsou to postavy, které věří svým ideálům a ve snaze je naplňovat, prostě přinášejí ty, nebo musí jít přes oběti. A samozřejmě, že tady je obrovský rozdíl mezi těmi postavami, aby tady mezi Galénem a mezi maršálem, aby tady jako nevznikl nějaký problém, ale ten rozdíl tam spočívá v jejich řemesle. Doktor Galén stojí na straně života a ten maršál stojí, ten maršál, řekněme, s tím životem zachází lehkomyslně, neúctivě. A v tom je pochopitelně ten největší rozdíl mezi těmito dvěma postavami. Ale i ten maršál, když se vlastně soustředíte na tu textovou ukázku, věří svým ideálům. Věří, že teprve vlastenectví posiluje jako, nebo dělá z mužů hrdiny. Jo? Že teprve válka dělá z mužů hrdiny, že to hrdinství posiluje to vlastenectví, to hrdinství v té válce. Věří, že krev padlých,
která, teď už nevím, jak to tam v textu je, že ta krev sáklá do té půdy, udělá se země vlast a on tomu skutečně věří a pro ty své ideje neváhá prostě obětovávat ten lidský život, kterým mrhá a ten jeho postoj k tomu lidskému životu je velmi neúctivý a ten život tady velmi vehementně brání Galén, ale humanista, pacifista, ale který prostě je v situaci, kdy pokud chce toho svého ideálu dosáhnout, tak nemůže jednat jinak, než také obětovávat lidské životy, což je ta absurdita, ve snaze jich co možná nejvíce zachránit, je vlastně musí některé obětovat. A to asi je důležité si uvědomit, že je vlastně nucen přijmout tu morálku boje. Takže ta ostrá hranice mezi dobrem a zlem tady jako neexistuje, nevede a to je právě tematizováno tím Karlem Čapkem. Jsou tady tematizované ty etické otázky, je tady tematizovaná relativizace pragmaticky, utilitárně dosahovaného dobra a je to jedno z témat bílé nemoci. Koho vám postava maršála připomíná z reálného světa, ať už z autorovi či jiné doby vidíte z maršálovy rétoriky? Tak na pozadí autorovi doby je to jasné, jo, určitě Hitlera. A Hitler tady vštípil, že jo, svému národu myšlenku, že je utlačovaný a že nemá dostatek životního prostoru a je proto nutné si ho zpátky znovu vydobít. A já bych se nebránila v rámci aktualizačních tendencí tohoto díla v postavě maršála třeba vnímat i Putina. Myslím si, že se s tím ve své pedagogické praxi na pozadí dneška, pokud to dílo opravdu, pokud žákovi dovolíte dílo reflektovat na pozadí dneška, že se s těmito výstupy můžete setkat. Já tady mám před sebou tu bílou nemoc a tady jsem si založila ukázku. Pakliže byste tímto směrem chtěli jít, tak samozřejmě pak by bylo dobré třeba i přehodnotit výběr textových ukázek. Vidíte, ono všechno souvisí na tom, jaké to učivo si vytknete. A maršál je takhle. V jednání třetí obrazu druhém maršál hovoří ke svému davu. Já teď zase v rámci časové ekonomiky to nebudu číst, ale on tam hovoří tak, že zahájil válku bez vypovězení, aby ušetřil tisíce životů. Dále tam říká, že chce zničit trestnou výpravou ten obtížný státeček, který soustavně ohrožoval náš mír. Dále říká, ať teď ty druhé mocnosti ukážou své karty. A také říká, my jsme tu válku nechtěli, ale my ji vyhrajeme. To jsou repliky, které jsem vzala ze začátku obrazu druhého jednání třetí. A tam skutečně vnímavý čtenář může vidět ty paralely k Putinovi, který obhajuje násilí páchané na občanech demokratického státu a vlastně říká, že se snaží o denacifikaci země. A paradoxem ale je, že on sám je tím vlastně samovládcem, který dokonce inicioval úpravu ústavy tak, aby mu umožňovala doživotní funkci a odstraňuje svou opozici. Sice je pravda, že na Ukrajině asi existuje nějaká krajně pravicové hnutí, ale ve velmi malém procentuálním zastoupení, které prostě to hnutí nevyhraje volby, nebude ve vládě a samozřejmě to není jako netýká se to jenom Ukrajiny, to se týká, jako bych řekla, všech demokratických států, že nějaké zanedbatelné minimální procento tam jako patří k těm krajně pravicovým hnutím. Takže ty argumenty Putina, který se staví do zachránce národa, jsou jako absurdní, ale v té své rétorice velmi, bych řekla, připomíná postavu maršála, používá obdobných vzorců. Ten Putin opravdu může být v rámci té probíhající války na Ukrajině jako nahlížen, jako je ta varianta tady té postavy maršála a ty Putinovy projevy obvinující Západ mohou připomínat maršálovy výstupy. Takže
Tolik k tomu. A ono s tím souvisí i třetí otázka, proč si myslíte, že postava maršála nebyla pojmenována a navíc, proč třeba Karel Čapek nepojmenoval ani dějiště své hry, jestli to je jako bezvýznamná nahodilost, nebo jestli Karel Čapek to zatížil nějakým svým autorským záměrem. Určitě je to zatíženo autorským záměrem, vidíte, protože to dílo je tak více otevřené přečtení i na pozadí proměňující se historické situace a nabývá symbolické platnosti. Tady v tom slajdu je shrnuto jenom to, co už bylo předmětem té mé předchozí komunikace. Já bych tady jenom řekla, že vzhledem k tomu, že postava Galéna, jak jsme k tomu před chviličkou došli, je v rozporu se sebou samým, vlastně s lékařskou etikou, s lékařskými zásadami, je v rozporu se svým vlastním svědomím. Jo? Ona, ta postava je v podstatě nešťastná. Že jo? Svědomí té postavě nedovolí, aby něco nepodnikla pro záchranu lidských životů, když už v rukou má tak velkou moc, tak mocný prostředek, jako je lék na bílou nemoc, ale zároveň to jeho svědomí velmi trpí, protože musí jako obětovávat ty životy. Takže ten rozpor v té postavě je obrovský. A pak, když i v jiných uměleckých textech na tento rozpor narazíte, pak je ideální pro prožití tohoto rozporu metoda diamonologu. Je to metoda, kterou jsem vzala z tvořivé dramatiky. Je to metoda, která právě zobrazuje vnitřní konflikty v postavě nebo prostě dvě dimenze uvnitř postavy, dva postoje k jedné události uvnitř postavy a žáci napíšou repliky pro tyto dva postoje probíhající uvnitř té jedné postavy. Ta první varianta zadání může znít, napište vnitřní dialog pro Galéna, pro jeho znesvářené hlasy. Jeden hlas bude chtít léčit barona Kriega, druhý hlas ale bude bojovat, to tady nevidím, bude bojovat za mír, takže je ochoten pro ten mír obětovat barona Kriega. A můžete ale to zadání prezentovat i ve vztahu k postavě maršála, protože jeden hlas může chtít zachránit barona Kriega jako jediného přítele, ale druhý hlas může jít na úkor svých emočních potřeb a dál prostě dosahovat té ideje o důležitosti války. Tady je zase ukázka z výstupu žákovského a tady ta se týká Galéna, tady se týká maršála. Tady mě třeba zaujalo, že jeden hlas říká, nechci opustit přítele, vždyť mám jenom jednoho, a druhý hlas uvnitř té postavy oponuje a říká, a národů máš víc. No, přítel nebo národ, jo, je to tak těžké. Koho mám zradit, že jo. Tak jenom když vlastně zprostředkuju děj, který předchází třetí ukázce, baron Krieg se zastřelí a maršál si nahmatá bílou skvrnu a vlastně zjistí, že už také patří k těm malomocným. Jeho dcera ho přesvědčí, aby přistoupil na Galénovu podmínku, aby opustil ideu války, aby dělal mír. Nepřesvědčí ho jenom dcera, ale také syn toho zemřelého barona Kriega, který je tuším snoubencem té jeho dcery. Pak si žáci tedy přečtou tu třetí závěrečnou ukázku, jde o naprostý závěr Čapkovy hry, který pro některé čtenáře může být překvapující, takže zeptáme se, jestli jste tento závěr očekávali, ano nebo ne. Jaký dopad má Galénova smrt na lidstvo? Fatální, vidíte, protože ten dav fanatizovaný, neušlapal jenom Galéna, ale ušlapal vlastně i maršála, kterému provolává slávu, ať žije maršál, a v tom momentu ho de facto usmrcují, protože ten maršál už je malomacný a nikdo kromě Galéna nezná lék na tu nemoc, ale vlastně ten dav ušlapává i sám sebe, protože buď ti lidé zemřou ve válce nebo podlehnou bílé nemoci. Takže ten závěr je totálně bezvýchodný, tragický. Tady v těch dalších otázkách se ptám tak, abychom dospěli k antiutopii. A také se ptám, proč si myslíte, tragédii k antiutopii, proč si myslíte, že Čapek zvolil
tento závěr, který nenabízí naději, když ten smířlivější konec se de facto nabízel. Víte, ono stačí, aby ten Galén prošel kolem toho sfanatizovaného davu, aby nereagoval na jeho hlášky, aby přišel ke Galénu, vydal mu ten lék. A tak ta naděje by tady nějaká pro lidstvo byla. Nemluvila bych o happy endu. Tady se nenabízí happy end, protože to dobro není absolutní, je relativizované. Jo? Takže bych mluvila opatrněji nějak o smířlivějším konci nebo optimističtějším konci nebo nadějnějším konci, ale vyvarovala bych se termínu happy end. Žáci říkali, že si myslí, že Karel Čapek chtěl tím tragickým koncem otřást lidstvem, otřást vlastně, nebo způsobit čtenáři psychický otřes, aby si vlastně uvědomil, co dokáže sfanatizovaný dav, co, jakou sílu má psychologie davu, v níž vlastně se jako vytrácí, rozpouští osobnost jednotlivce, aby varoval tímto způsobem před válkou a i před totalitními režimy, že jo, které infiltrují tu ideu války, nedemokratické postoje do myšlení lidí, zbuzují strach v té společnosti a podobně. Můžeme se vrátit k té evokaci a měli bychom se vrátit k evokaci. Jaké významy produkuje motiv bílé nemoci? A jestli si myslíte, že kromě těch doslovných také může být motiv bílé nemoci jako symbolické vyznění? Toto bych řekla, že je náročnější otázka. Náročnější. Bílá nemoc. Tak v té doslovnosti jsme si potvrdili, že to je smrtelná nemoc, vážná, neznámá. Otázka je, jestli ta bílá nemoc může, kromě toho, že škodí, také nějakým způsobem pomoct té společnosti, otevřít jí oči. O tom ještě budeme hovořit v reflexi. A co se týče toho symbolického vyznění, tak ta bílá nemoc může ukazovat právě i na nemocnou společnost, na společnost, do které je právě infiltrována ta idea války, společnost, ve které je zakořeněn strach, společnost, ve které se vytrácí nejenom demokratické principy, ale vůbec ta úcta k životu. A taková společnost je nemocná, je postižena v tomto případě metaforicky řečeno bílou nemocí. Ale tam to lze vykládat i tak, jak ten jeden žák Bravo mě v evokaci již zmínil, že někdy potřebujeme nemoc, abychom se toho života začali vážit a že teprve přes nemoc se ukazuje síla toho života, chuť žít naplno a prožívat. Téma Čapkovy hry, to je určitě důležité se ptát, samozřejmě v závěru té reflexe, která je teda tvořivými způsoby aktualizovaná, jaké to poselství z díla vyplývá. A je to samozřejmě odmítnutí války, nesmyslnosti války a jak už bylo zmíněno i těch totalitních režimů a manipulativních prostředků diktatury. Je tam ale také tematizovaný zmíněný konflikt přirozené morálky a morálky utilitární, jo, ta relativizace pragmaticky dosahovaného dobra, jo, dobra, které je sice, kterého je sice dosahováno s těmi nejlepšími úmysly, ale dobra, které se jaksi cestou ušpiní, protože není jiné možnosti, jak zůstat úplně čisté. Také tam byla zajímavá odpověď, kdy třeba říkal někdo, že jednotlivec svět nespasí, že už jenom i ta myšlenka, že by to byl Galén sám, který by spasil vlastně lidstvo a společnost je utopická, takže musí to být společnost, která jako celek, která se chce zachránit, která se chce uzdravit. Tak i to mi přišlo zajímavé. Já se koukám na čas, blíží se 18:00. Já mám to vždycky toho velmi připraveno hodně, abych toho hodně mohla nabídnout, tak já ještě tedy trochu zrychlím to své vyprávění, které už se
blíží do finále. Metoda literárních kroužků, o té metodě byla řeč již v samotném úvodu, je to metoda tedy RVCT a jak vidíte, je to metoda, která staví na rozdělení rolí. Buď ta metoda může být aplikována v třídě jako celku, anebo třídu si můžete rozdělit do skupin a každá ta skupina pak bude mít tolik žáků, kolik vy jako učitelé vymyslíte rolí. Buď ty role si v rámci toho týmu žáci kooperativně rozdělí, vytáhnou nebo vylosují z klobouku a jo, to je vlastně jako další možnost. Ale já chci spíše mluvit o tom, jak tu metodu dál používat. Většinou, když si jako přečtete povídání o těch metodách třeba v kritických listech nebo na nějakých jiných didaktických portálech, tak většinou je ta metoda prezentována tak, že si žáci přečtou text nebo textové ukázky, které jim připravíte a skrze ty role se dobírají poznání toho textu. Tady je velmi důležité ale zmínit nebo připomenout, zdůraznit, že ta metoda by neměla jako končit tím, že žák bude prezentovat svoji práci, svoje výstupy, jo, že třeba jeden žák přečte dopis, který psala postava nebo který napíše postavě, druhý žák přečte ten novinový článek, třetí žák ukáže ilustraci té postavy, čtvrtý žák řekne, k jakým spojitostem mezi textem a autorovou dobou došel další, jo, ale tady je určitě jako důležitá reflexe. Reflexe těch výstupů. A už jsme zase u toho umění vyptávat se. A já si myslím, že pro to umění vyptávat se je jako vhodnější frontální reflexe, že je jako přínosnější, co se týče hloubky osvojení estetických obsahů díla, než když tu reflexi žáci sami provádějí v rámci těch skupin, protože bez toho, aby tu reflexi podněcoval ten zkušenější čtenář, tedy učitel, který je vede opravdu jako pod doslovnost textu a k té kontextovosti, tak se může stát, že ti žáci sklouznou buď k dezinterpretaci nebo k té doslovnosti. A proto si myslím, že ta frontální výuka na tu reflexi těch výstupů je vhodnější, ale samozřejmě se mnou vůbec nemusíte souhlasit. Těmi vhodně volenými otázkami v podstatě učitel učí žáka zamýšlet se nad textem a dává mu know-how, jak se zamýšlet i nad jinými texty, než těmi, které jsou předmětem četby a interpretaci ve škole. V podstatě jako vštěpuje tu know-how, jak komunikovat s literárním dílem, jak o něm přemýšlet, jaké otázky mu klást, nechat text, aby mi kladl otázky, aby mě provokoval nebo znejisťoval. A tady jsou nějaké role, které jsme si ve škole s žáky vyzkoušeli. Součástí té prezentace jsou i autentické výstupy. Já bych jenom chtěla říct, že já jsem si ty role, jako vzhledem k tomu, že už tam předcházela ta hodina, která byla postavená na již zmíněné reflexi a na reflexi četby, která byla aktivizována diamonologem, tak já už jsem věděla, že ti mý žáci mají povědomí docela jako slušné o tom díle. Proto už jsem tam nezařazovala třeba role typu vykladač postavy nebo spojovatel, hledač těch souvislostí a podobně. Ale pokud tomu nebude předcházet rozhovor tohoto typu, tak určitě se nabízí ty literární kroužky potom o ty role spojovatele nebo vykladače postav rozšířit. A pak, až bude probíhat ta reflexe žákovských výstupů, tak bych začala od hledače citátů, proto jsem si ho dala na první místo, protože to je v podstatě, že vy vycházíte od čtenářského dojmu, no, co vás v té textové ukázce nejvíce zaujalo, proč vás to zaujalo, jak tomu rozumíte, proč vás to vydráždilo. A to je, řekněme, nejpřirozenější začátek komunikace od díla, který by se i v té didaktické komunikaci jako měl respektovat. Tady mě velice zaujal výstup této žákyně,
která mě to tady překrývají, asi tady, jo, dobrý, přijde. Která si vybrala repliku Maršála, nebyl by si tak vědom své síly, ano, národ by si nebyl tak vědom své síly a svých šancí, bez o nich Bohu dík ví a já plním jen jeho vůli. Velmi se mi líbilo, jak ona interpretovala tuto repliku, protože vycházela z životních zkušeností teenagera, jo, že vždycky samozřejmě ten čtenář se napojuje na dílo přes to, co on sám zná, žije. A ta žákyně napsala, pro mě velmi důležitá a silná věta, jako, je to jako když rodič vnukne dítěti nějaký syn a většinou vlastní. Můj kluk by chtěl na olympiádu. Vidíte, čím by kluk mohl být, kdyby se snažil, a tak ho donutí, aby se snažil, až možná na tu olympiádu opravdu chce sám a upřímně. Ať už v tuto chvíli, kdo chce, věří čemukoliv, je důležité, jak Maršál v této ukázce upřímně věří tomu, co říká. Národ válku chce. Já mu jen pomáhám tohoto snu dosáhnout. Tak to mi přišlo jako nádherně interpretačně zvládnuté právě na pozadí životních zkušeností té žákyně, vypořádání se s tou replikou. Další náměty, tam by určitě měl být ten vykladač postavy, to už teď přeskočím, tomu jsme věnovali docela hodně času. Jazykový odborník, to se tady přímo jako nabízí pracovat s jmény nomen omen, vidíte, to znamená už to jméno Creek, tady v podstatě něco vypovídá o svém nositeli, přestože to není, jo, IE, Creek, jako německý výraz pro válku, je tam už přehlásku, aby se to trošičku jako odchýlilo, tak to evokuje tyto významy a určitě se nad tím potom žák nad motivací takto pojmenované postavy může zamyslet. Zase součástí toho výstupu je i jeden, který se tomuto tématu věnuje. Tak vzhledem k tomu, že to je nahrávané, tak já se dovolím to nečíst a budu pokračovat dále. Zase by tam určitě měl být ten spojovatel, to hledání těch spojů mezi tím dílem, autorovou dobou a třeba i aktualizačními tendencemi s dneškem. To už jsme tady my dělali, jo, v té předchozí reflexi, ale tady by to mohlo být zahrnuto do té role. Novinář. Napište krátkou zprávu o události, která se stala, o ušlápání jednoho doktora. A víte, já jsem vybrala jeden příspěvek, který mi přišel velmi krásný, protože respektuje atmosféru té fiktivní země. My víme, že to je vojenská diktatura, takže totalita. A v takové určitě se nemůže psát svobodně. Takže tento žák pojal ten novinový článek v duchu toho státního zřízení a propašoval do toho článku tu poetiku cenzury nařízené, i to je vlastně ti novináři pak v duchu té nařízené cenzury už si sami v sobě pěstují autocenzuru. Takže je to tam jako krásně vylíčené, kde tady se nepíše o tom, že DAF ušlapal nějakého lékaře, ale píše se o tom, že podle očitých svědků lékař upadl a udeřil se, což mu způsobilo okamžitou smrt a podobně. A pak tady mám spisovatele. Jedna varianta zní, napište rozhovor, který mohl mezi postavami proběhnout těsně poté, co Galen umřel. A zajímavější je pro mě ta druhá varianta. Přepište konec hry tak, aby dával naději. Aby dával naději. A tu variantu bychom si potom, ježišmarja, točím na druhou stranu, já se omlouvám, tu variantu bychom si potom mohli přečíst. Galen má touhu oslovit DAF, ale obejde ho. Spěchá za Maršálem. Ten už Galena netrpělivě očekává. Pobočník, doktor Galen, Maršál, ať vstoupí. Pobočník obejde doktora Galena, sám se na výzvu Maršála vzdálí. Maršál, dovolte, abych vám řekl, a neříkám to často, že jsem se mýlil. Bůh mě povolal k velkým věcem, ale až dosud jsem špatně chápal, co po mně chce. Rozpoutal jsem válku, abych získal slávu svému národu. A právě v tom jsem se mýlil. Odteď už budu dělat jen mír. Galen, šťastně. To mám radost, pane. Totiž vaše excelence, že ano, to je ta nejlepší zpráva pro svět. Vždyť vy jste zachránil všechny malomocné. Konečně můžu dát lék všem, všem bez rozdílu. Maršál, maršál, ať je maršál, volá spolu s davem. A tento výstup by se měl reflektovat. A vlastně reflektovat ten výstup a říct, který ten závěr se vám tedy líbí. Víc ten, který vám dává Karel Čapek, nebo tento. A je v tom závěru Karla Čapka tedy nějaká naděje, anebo opravdu vůbec žádná. Tam, když budete chtít, tak se můžete točit kolem těch postav té dcery a toho mladého Kriega, které nějaké zrnko té naděje představují, ale ne moc velké. A jenom mě jde o to, že to je dost netradiční v kontextu Čapkovy tvorby, která vždycky, jo, že RUR a další díla prostě nabízí v závěru tu naději. Kdežto ta bílá nemoc té naděje opravdu moc
nenabízí a spíše ji ušlapuje. Takže co vám jako čtenáři více jako vyhovuje? To, že ten tragický závěr burcuje a znepokojuje, nebo to, že závěr může dát nějakou naději? A vůbec je to prostě závěr, který by třeba byl i z logiky reality akceptovat, nebo věřili byste tomuto závěru z aspektu logiky reality? A tam právě byl jeden postřeh, to už samozřejmě určitě nenajdu v rychlosti, kdy jeden žák říkal, ale víte, no, je to hezké, dává to tu naději, ale já tomu závěru moc nevěřím, protože si myslím, že ta idea války už je do té společnosti infiltrována natolik, že i když maršál takzvaně lidově řečeno otočí tak a bude chtít dělat mír, tak už vlastně ten sfanatizovaný dav na změnu hry nepřistoupí. Myslím si, že by toho maršála svrhl a nahradil ho jiným diktátorem bojechtivým. Jo, a už vznikla velice jako zajímavá i diskuze na to téma toho závěru. A zase další možnost metodická. Můžete to komparovat i se závěrem filmové adaptace z roku 37, kde také ten konec se nedrží autorovi předlohy, ale také je napsán tak, aby skýtal naději. Je napsán ale jinak než v tomto výstupu. Dobře, a já se jenom podívám. Já tady mám ještě dvě role. Literární vědec, to bylo založené na práci se slovníkem literární teorie. Žáci měli tyto otázky, kde měli charakterizovat drama jako literární druh, čím se liší od ostatních literárních druhů, jakým žánrem je teda bílá nemoc, jakým způsobem je v dramatu posunován děj, vyjádřit se ke kompozičnímu schématu a soustředit se na fázi peripetie, která je samozřejmě zajímavá, protože fáze peripetie skýtá takovou jako jak náhlým obratem prostě k lepšímu. Skýtá najednou naději, že přestože ty události byly dost tragicky vylíčené, tak by přece jenom ještě mohly dobře skončit. A ta peripetie je tím v tomto smyslu naplněna i u Karla Čapka, že i doktoru Galénovi vysvětne naděje, že uzdravený maršál spasí svět, ale místo té naděje hra končí katastrofou, jde tedy o žánr tragédie. A pak tam mám ještě jednoho spisovatele, když jsme tedy u toho poznávání literárního druhu, tak to bylo založené na metodě literárně druhové transformace. A přepište vámi vybranou textovou ukázku z dramatu do epiky. Takže tím pádem drama nemá vypravěče, epika vypravěče má. Vy si musíte určit, z jakého úhlu pohledu budou ty události nahlíženy. Jde zároveň o metodu stvůrčího psaní, o metodu literárně druhové transformace. Reflexe. Samozřejmě neznamená to to samé, co shrnutí v tradiční výuce. Žáci se zase v rozhovoru otáčí za výsledky svého učení, reflektují ho. Tady máte nějaké otázky, které by té reflexi mohly napomoci. Zajímavá otázka, je Čapkova hra Bílá nemoc aktuální i dnes? Proč se tak domníváte? Buď to v té reflexi nutně se to nemusí odvíjet jenom na pozadí vlastně té dnešní politické scény, jak jsme mluvili o Putinovi, ale tady může vzniknout i paralela s koronavirem. Možná já vím, že je strašně hodin, že přetahuji, ale prostě to dílo je tak dobře napsané, tak symbolické, tak otevřené, k různému přečtení na pozadí dneška, že i ta paralela bílé nemoci a koronaviru se tu nabízí, ale zase, pokud byste tímto způsobem chtěli čtení textu vést, tak bych doporučovala změnu textové ukázky. Tam se potom nabízí textová ukázka, já vám to hned řeknu, já to tady mám jenom zaškrtnuté. Je to zjednání prvního obrazu druhý, kdy dvorní rada Sigilius poskytuje rozhovor novináři, aby veřejnost spravil o té bílé nemoci. A když budeme hledat tedy ty podobnosti mezi bílou nemocí a koronavirem, tak v rámci doslovnosti, to je vždycky nejjednodušší, tu máme. Bílá nemoc přišla z Číny, rozšířila se do celého světa, vědci na ní hledají lék, jde o nevyléčitelnou nemoc, infikovanými jsou většinou lidé starší 40 let, ti zůstávají v izolaci doma a nebo v nemocnici ve snaze, aby se nemoc dál nešířila. Tak to je v rychlosti, jsou to ty obdobnosti v té doslovné rovině, která je samozřejmě jako velice jednoduchá.
do výuky. A tady ty podobnosti by ale pak sloužily jako obrazový můstek k diskuzi. Je třeba si uvědomit, že motiv bílé nemoci je v Čepkově hře symbolický. Symbolický, to znamená, v komunikaci s tím motivem vznikají různé významy, konotace, které jsou do toho díla potenciálně vložené. A to zda koronavirus bude vnímán i v rovině symbolické, tak záleží na nás a i na životních zkušenostech, kterými jsme prošli, a záleží i na naší chuti a vůli koronaviru tu symbolickou platnost přiřknout. Záleží na nás, zda se zamýšlíme nad sebou samými, nad způsobem života, který vedeme, nad tím, čemu připisujeme hodnoty, jakým způsobem jsme využili čas, který nám byl dán v lockdownu. A pokud tomu tak je, pokud takto přistupujeme ke koronaviru, tak koronavirus může být najednou vnímán jako katalyzátor nebo lakmusový papírek, který odkrývá problematiku, mravní problematiku naší společnosti, který ukazuje na mravní hodnoty společnosti, na hodnoty rodiny, vztahů. Protože někde v nějakých rodinách to mohlo vést k semknutí, k tomu vyřešit si stíny, které tam třeba byly, a ta rodina funguje ještě v mnohem jako semknutěji, ale v jiných případech se mohlo stát, že s příchodem nemoci COVID-19 přibylo i násilných incidentů v rodině. Děti se velmi často stávaly i přímými účastníky. A takže tady je to opravdu, i ten koronavirus, nemoc COVID-19, může být v tomto symbolickém náhledu bílou obdobou bílé nemoci, která prověřuje mravní hodnoty naší společnosti. A v rámci reflexe písemné jsem dostala i tento výstup. Problémy domácího násilí a vůbec nevraživosti mezi nejbližšími příbuznými v době COVID-19 podle mě pramení z toho, že jsme jednak přestali umět být sami sebou, důsledkem čehož jsou psychické problémy, jednak se svými nejbližšími, důsledkem čehož jsou právě zhoršené vztahy v rodině. Ale poslední poznámka na závěr. Já bych nechtěla, abychom bílou nemoc užívali jako prostředek k tomu porozumět koronaviru. Porozumět tomu, proč ten koronavir se tady objevil. To by byl špatný postup. Všechno musí vést k tomu, abychom porozuměli bílé nemoci jako uměleckému dílu, abychom bílou nemoc interpretovali a ne používali jako nástroj k pochopení koronaviru. Ale v rámci interpretace díla si můžeme dovolit tuto aktualizaci a to otevření se směrem ven, a můžeme si dovolit ty paralely jak s Putinem, tak i s koronavirem, podle mého názoru. To je ode mě opravdu všechno. Já vám děkuji za pozornost. Mějte se hezky a ať se vám daří.